Krásný den, vítám vás u nového videa. Já se rovnou vrhnu na to, o co se jedná, protože mám skutečně velkou kupu knížek, které jsem přečetla v březnu. Březen je měsíc čtenářů a musím říct, že tento měsíc se mi skutečně jako hodně dařil. Já jsem si dokonce udělala poprvé v životě, asi jako TBR, což znamená knížky, které jsem chtěla přečíst právě v březnu. A měla jsem je celou dobu v té kupičce vyskládané vedle svého čtecího křesla. Pupíček, mám tady asistentku, jo? No a naplánovala jsem si 10 knížek a musím říct, že jsem spokojená, protože z těch 10 knížek jsem přečetla 8. Já vám je potom nějak budu ukazovat, nebo to nevím, prostě řeknu, že tohle bylo v plánu. Ale vedle těch 8 knížek jsem přečetla asi ještě dalších 7. To nevím, to jsem si nespočítala, to je jenom můj odhad, které jsou jako by nad rámec. 2 knížky jsem nepřečetla z jednoho důvodu. Jeden je komiks, což se dá přečíst úplně v pohodě za den. Borůvko, ty na hlavu mi vlezeš, ne? No a druhá knížka je potom věc, kterou začínám číst hned teď jako první. Tu jsem prostě potřebovala jsem úplně jako změnit žánr a zrovna jsem tam měla 2 knížky, které si byly jako žánrově podobné a já jsem si tudíž vzala jednu, která byla úplně mimo, kterou jsem tam teda neměla zařazenou, ale co, takový je život. Tak, já jsem teda řekla, že se hned na to vrhnu a udělala jsem velký kulový. No a ještě k tomu teda bylo v březnu bingo, které dělali holky. Já jsem nenatáčela vlogy, protože mi přijde, že už jsem teď vlogovala moc často, co se týče těch bing, nevím, jak se to skloňuje. Takže to mám zase na závěr řeknu, které ty knížky mi seděly ke kterému políčku, což mi teda připomíná, že to bingo mám právě tamhle, takže doufám, že si na to vzpomenu, anebo poprosím svou asistentku Johy. Johanko, mohla bys mi podat ten hnědej blok, do kterého si píšu ty binga? Aha, má asistentka je svolná. Děkuji ti. Já zase tak svolná nebyla teda. Tak, ale vrhneme se první na ty knížky. Já tady mám 2 kopy. Mám to sice chronologicky, ale samozřejmě jsem si tu kopu poskládala takhle, takže jdu pozadu. A já se na to vyprdnu a pozadu prostě půjdu. Nazdar. Pes na klíně. Začneme audioknížkama, protože ty tady mám takhle na vrchu. Já jsem doposlouchala v březnu konečně Cizinku. Nejde o to, že bych ji jako by celou vyposlouchala v březnu. Já jsem začala v únoru a myslela jsem si, že ji v únoru taky zvládnu. Ale nezvládla jsem ji, protože má cirka 25 hodin. 25 hodin. Čte to. Ježiš, já jsem si to nenapsala, kdo to čte. Ješková, Jitka Ješková, myslím. Čte to teda skvěle. A já musím říct, že ze začátku se mi to líbilo moc. Konkrétně já věřím, že Cizinku znáte úplně všichni, jako jo, ale je to takový historický román, který má v sobě prvky, nebo ne prvky, tam je prostě tam cestování časem. Je tam žena, dívka, no už žena vlastně, která se jmenuje Claire a žije v době po druhé světové válce, takže to máte nějaké 1945, je vdaná, její manžel se jmenuje Frank a on je takový suchárek trošku, ale je zapálený do nějakých historických událostí, které se dělaly a on si zkoumá svůj rodokmen, takže ona ví spoustu věcí o jeho předcích a tak. No a tahle ta Claire se začne věnovat botanice a oni odjedou do Skotska na výlet, dovolenou, nevím, je po druhé světové válce, oni se dlouho neviděli, protože on bojoval a ona byla zdravotní sestra. No a tam dojdou k něčemu, jako je asi Stonehenge a když ona na to sáhne, tak prostě jí to jako přenese do nějakého 18. století a tam se odvíjejí zajímavé věci. Zároveň se tam setká právě s tím Frankovým předkem, což se ukáže, že je pěkný sviňák a musí se provdat za krásného bujného Skota, aby vůbec mezi nimi mohla žít. A ten se jmenuje Jamie, takže ona má v podstatě jako je bigamistka, když si to vezmete, protože ona milovala Franka a teď najednou si musí říct Jamieho, chudinka. No a já musím říct teda, čau Bobby, že do té doby, dokud se Jamie a Claire nevzali, tak se mi to líbilo, protože to byl hezký historický román. A od té doby, co se vzali, tak už je to jenom takový místopis všech možných stavení a luk a polí, kde to Jamie a Claire dělali. A mě nebaví, ale bože. Po případě, no je to, nevím. Asi ještě zkusím druhý díl. Já jsem viděla teda seriál, ale viděla jsem jenom tu první řadu. První řada se mi v podstatě jako líbila, ale tam, no, taky to tam dělali všude, že jo. Ale
Ještě tomu dám šanci, protože druhý díl taky ještě vyšel u One Hot Booku na audioknížce. Ale jestli to bude pořád stejný. Já doufám, že jako tak ze začátku, když ještě fungovala ta chemie, tak prostě byly nadržený jak stepní kozy. A teď u toho druhého dílu už by se mohly trošku mírnit. Takže to byla Cizinka. Napsala to Diana Gabaldon, ale to všichni taky víme. A ten seriál taky všichni známe. Potom jsem si řekla, že potřebuju něco absolutně jiného a vzala jsem si Strach a chvění, což je knížka, audioknížka, která má zhruba 4 hodiny. A napsala to Amélie Nortombová. Nortomb. Je to taková výpověď samotné autorky, spojená se vzpomínkami, kdy ona působila v současném Japonsku na tom nejnižším postu ve firmě, kdy bohužel se setkala s šikanou ze strany nadřízených, ale jako z těch úplně všech snad nadřízených. Ať už to bylo o tom, že ona byla Evropanka, říkali Amelie teda, že možná není Amelie, no to jedno, že byla Evropanka a všichni tak jako očekávali, že nebude znát ty poměry, jaké tam jsou, bude mnohem víc jako tvárná, nebo nevím. No a nakonec se do ní opírá vlastně i ta úplně nejmenší její nadřízená, která jí dělá ze života totální peklo. Takže pokud se chcete trošku jako podívat z toho ošklivého pohledu na život v korporátu Japonsku, tak Strach a chvění, jo. Ale jinak úplně jako nevím. No. Byly to 4 hodiny, takže dalo se to, ale úplně mě to nebavilo. No a potom jsem si řekla, že potřebuji zase dočíst nějakou klasiku z dětské literatury, nebo klasiku, takovou jako hodně půjčovanou klasiku, a rozhodla jsem se, že se vrhnu na Hraničářova učně. Nebo že bych aspoň chtěla vědět, proč to ty všichni chlapci pořád čtou. A to musím říct, že to je stálice. Ten Hraničářův učeň se půjčuje stále. Ne jako, že by se půjčoval, já nevím, kolikrát do měsíce, ale prostě vždycky, pořád, co tam jsem, tak se vždycky najdou minimálně 2-3 kluci, kteří vlastně dorůstají, takže 2-3 kluci, kteří během roku toho Hraničářova učně čtou. Takže já jsem si vzala první díl, načetl to ještě k tomu Matouš Ruml, to jsem si nenapsala. Má to zhruba 7,5 hodiny, napsal to teda Flanagan a já si teď nepamatuju, jestli je John, a myslím si, nebo Jonathan. Nevím. No, prostě je to Flanagan. A musím říct, že ten první díl ze začátku, než ono se to rozjelo, borůvka se tady, ano, odchází, výborně, než se to rozjelo, tak to bylo docela takové jako, jde tam o to, že je tam skupina sirotků, kteří ve 12 letech podstupují něco asi jako výběr střední školy, akorát, že oni chodí jako do učňovství. Takže jedna holčina se chce stát kuchařkou, takže jde k tomu s tím kuchaři, druhý chlapec chce být bojovníkem a pak je tam Will, který vůbec nezná ani svoje příjmení, nic. Neví, proč je sirotek, protože někteří siroci jsou tam proto, protože jejich rodiče zemřeli. No a on by chtěl být taky bojovníkem, protože je to kluk a oni ho nevezmou, protože je malý. On to bere jako svoje velké selhání, ale pak se najednou objeví Hraničář, které jsem zapomněla, jak se jmenuje, a nenapsala jsem si to. Ježiš, manko, to je. No to je jedno. Hraničář, který se rozhodne, že si ho k sobě do toho učení vezme, protože už ho nějakou dobu pozoruje a myslí si, že má ty správné vlastnosti. Takže Will, to je ten chlapec, to si pamatuju, ale jak se jmenuje ten hraničář, nevím. Tak ho začne cvičit, on začíná jako pracovat s lukem a stará se o všechno možné a jak být nenápadný. A hraničáři jsou vlastně taková jakoby tajná, něco jako ninjové. Akorát, že si je nemůžete najmout, aby někoho zabili. No, prostě taková tajná výzvědná služba nebo něco takového. Odehrává se to v podstatě ve světě, který neexistuje. Je to takové jako fantazy, protože tam jsou nadpřirozené bytosti, jsou tam kouzla, ale je to takový jako středověký rámec. No a velká část té knížky, toho prvního dílu, je právě o tom, jak on se zžívá s tím hraničářem. Já se furt snažím jako vzpomenout, jo? Ale nevím. A jak se ostatní zžívají s těmi svými profesemi, které si vybrali. Zase tam je otázka šikany u jednoho z nich. Potom je tam jako taková ta začínající, ne láska, ale takové to okouzlení, jakože pokukování po někom a tak. No a potom u konce se konečně odehraje jako nějaká akce, která si myslím, že dává předznamenat, že ty další díly budou mnohem více akční. Takže zase říkám, ono to má snad
16 dílů, 15, nevím. Ale nehodlám číst úplně všechny, ale do toho druhého se určitě jednou pustím. Tak a potom poslední audioknížka, kterou jsem vyposlouchala, měla 8,5 hodin, doposlouchala jsem ji dneska, což je trošku švindlík, ale jinak jsem ho četla ušima většinou v březnu, nebo celou v březnu, jenom dneska jsem to doposlouchala. Je to 5 malých prasátek od Agáty Christie, což je klasická detektivka od Agáty, je tam Hercule Poirot, vyšetřuje se tam jedna stará vražda, kdy před 16 lety byl zavražděn muž a obviněna byla jeho žena, že ho otrávila, byla popravená. No a jejich dcera, které v té době byly 4-5 let, byla někam odvezena mimo Velkou Británii. A po těch 16 letech se vrací zpátky a chce, aby byl ten jejich případ rehabilitován a aby Hercule zjistil, jestli to skutečně ta jeho matka udělala, protože má pochybnosti. No a Hercule samozřejmě to rozlouskne a samozřejmě, že přijde na to, že to ta manželka neudělala. Na to byly... Bobina! Bože! To byly teda všechny audioknížky, co jsem vyposlouchala. Takže jich bylo kolik, 2, 3, 4. A tím jsem zaplácla možná 15 minut prvních. Takže jdeme na knížky, které jsem četla v papírové podobě. Vezmu si první kupičku a začneme teda od konce. Včera jsem přečetla ještě Jak fišku sponěukal Pecunak za peklitostem. Ty dětské knížky budu brát trošičku zrychleně, jo? Miluju fišku se, což je ten kocourek. Zde. A tady to je knížka, která je určená už pro dětičky od 2 let, protože většina knížek s fiškusem má trošku více textu, ale jen jako trošku, je tam strašně moc krásných ilustrací, ale jako textově je to tak možná pro 5 až 6 let, zatímco tady už je to uspůsobené právě pro ty pindousky. Takže tohle to bylo super, pořád je to Pecun, pořád je to fiškus a pořád je miluju. Potom knížka, kterou jsem chtěla vybočit právě z toho svého rámce knížek, které jsem hodně teď četla o východní Asii, řekněme takhle. A já jsem měla strašnou chuť na nějakou klasickou historickou záležitost, nějaký historický román. A zároveň jsem si chtěla přečíst i nějaký ležák tady odsaď. A tak jsem si vzala Nalezence od Stacy Holsové, což je druhá knížka od této autorky. A první byla Naděje pro Fleetwood. Co chceš? Tak na mě nečuč, víš, že mě to znervózňuje. Čučíš si tamhle? Já to za chvilku projdu. No dobrý, super. Nalezenec je sice historický román, ale podle mě je hodně i společensko-psychologický. Protože jde tam o to, teda, že je tam mladá holčina, která se jmenuje, nevím jak, hlavně, že jsem to včera dočetla. To dítě na mě furt čumí a mě to vadí teda, jo. Jmenuje se Bess, já vím, že se jmenuje Elizabeth. A buď si říká Bess, anebo si říká Eliza, protože je to Elizabeth, tak může být cokoliv. No a ona má dítě jako mladička, úplně jako, nechci říkat s náhodným, ale prostě téměř jako s náhodným mužem. No a tím, že je z chudých poměrů, tak ona se toho dítěte musí vzdát, protože ho nemůžu jak vychovávat a odloží ho do nějakého foundling, nebo nějak tak se to jmenuje. Což znamená, že to je jako nalezenec. Není to nalezenec, je to útulek. Foundling, ano. Je to útulek, do kterého se vlastně mohlo dát dítě a v případě, že potom po nějakých letech jste si o něj chtěli říct zpátky, že jste si ho chtěli vzít zpátky k sobě, tak jste zaplatili za jeho ubytování a ošacení a stravu a mohli jste si ho zase vyzvednout. No a ona s tím jako počítá, že potom si našetří nějaké peníze a až se její situace zlepší, tak si ho zase vyzvedne. Jenomže po nějakých 6 letech, když to chce udělat, tak zjistí, že hned druhý den potom, co ona ho tam odevzdala, si ho někdo jejím jménem už vyzvedl. A teď je otázka, kdo to byl a proč to udělal. Takže to je ten vlastně základní, jako základní ta nit toho příběhu, s tím, že teda Bess nakonec nějakým způsobem se dopátrává, kdo by to mohl být, nechává se najmout jako chůva a zjišťuje, že si ji osvojila tu holčičku, kterou ona pojmenovala Klára, ale ta paní, co si ji osvojila, ji pojmenovala Charlotte, a zjišťuje vlastně, proč se tomu tak stalo, a vy vlastně sledujete celý ten vývoj toho vztahu, kdy ona najde to svoje vytoužené dítě, které musela odložit, ale chtěla ho zase zpátky. Na druhou stranu, jaký k němu má vztah ta maminka, ta osoba, která si adoptovala tu holčičku, nebo ona si ji vlastně vzala jako za svoji. No a pro mě to bylo hodně právě spíš na tu psychiku, že jste přemýšleli, ke komu z nich se jako přiklonit víc. Jestli chápete tu Bess, což samozřejmě chápete, protože to byla jako biologická matka, která to dítě neodložila, protože ho nechtěla.
ale byla k tomu nucená okolnost. Jo. Odehrává se to v nějakém 18. století. Prostě si to nedokážeme představit, jako jak, v jakých podmínkách oni žili. No a zároveň ale chápete, že když je někdo, kdo to dítě vychovává celých 6 let a je s ním každý den, tak k němu má už taky nějaký vztah. Takže to byl nalezenec. Já musím říct, že naděje pro Fleetwood se mi líbila mnohem víc. Tomuhle jsem dala tak jako 3 hvězdičky z 5. Tak. Jo, ale chtěla bych teda ocenit tu překrásnou obálku, protože ve chvíli, kdy to budete číst, tak vám to dá mnohem větší smysl. Jak tohle třeba, tak celé tohle a potom i tohle. Krásný, jako ta obálka super. No, předtím jsem právě četla tu korejskou záležitost a další knížku, kterou jsem tu měla připravenou, tak to byla japonská věc a proto jsem si to musela nějakým způsobem proložit. Tak, ta korejská knížka se jmenuje Jako tygr ve sněhu a je to novinka, která vyšla v nakladatelství Jota. Já jsem ji měla na recenzi díky ČBDB, takže musím konečně tu recenzi taky sepsat. To je vždycky můj velký problém, že já ty knížky třeba přečtu, ale pak se musím jako dokopat a najít ten čas, kdy to nafotit a potom sepsat a publikovat a ještě k tomu zjistit, jestli jsem udělala chybu a tedy. Super knížka, krásná. Já musím říct, že jsem si ji, já se omlouvám, mám úplně přesezlý nohy, že jsem si ji musela jako dávkovat, ale ne proto, že by byla tak jako nudná, nebo že bych ji chtěla nějakým způsobem rozdýchávat, že by byla třeba nějaká drsná, ale já jsem si ji dávkovala, aby mi vydržela nějakou dobu, protože jsem si ji velice užívala. Je to knížka, která se zabývá jednak vztahovou linkou, je tam nějaký vývoj postav, kdy děti od malička do dospělosti, vlastně do stáří, do smrti, jsou tady zobrazeni vlastně jejich celý osud od začátku jejich přátelství po nějakou vznikající lásku a vlastně až do jejich stáří. No, teď jsem se v tom tak krásně zamotala, protože mě úplně rozhodilo to čumící dítě. Tak to zkusíme nějakým jiným způsobem. Dobře. Máme tam několik postav. Řekněme, že konkrétně 2 hlavní postavy, které sledujeme. Odehrává se to na počátku 20. století, teda od počátku 20. století až do nějakých 70. let, kdy Korea ze začátku hodně bojuje v uvozovkách s Japonskem, protože Japonsko Koreu anektovalo. Máte tam nějaké začínající spory. Japonsko bylo velmi militaristické a vůbec se toho nebálo, jako říct si o území, které mu nepatřilo a osočovat je, nebo neosočovat je, ale všeobecně jakoby utlačovat Korejce. Takže kromě toho, že tu máte tu hlavní postavu, která se jmenuje Jade, jakože Jadeite, tak tu máte ještě chlapce, kterého si nepamatuju, jak se jmenuje, protože ten měl více korejské jméno. To nevadí, máte tu prostě chlapce, já si ho možná i dohledám. A na jejich osudech tu vlastně vidíte, jak se vyvíjelo to postavení Korejců a zároveň, jak se vyvíjelo vůbec jako vznikání těch oddělených států, kdy vlastně dneska máme Severní a Jižní Koreu, Severní KLDR, ovládané komunistickou, nějakou propagandistickou stranou a Jižní Korea, která relativně si zachovala vlastně tu svoji samostatnost a tu svoji demokracii. Z Jade, protože opět pochází z chudých poměrů, tak se stává později jedna z nejznámějších kurtizán, ale zároveň ona se propracuje až na post herečky a stane se teda herečkou. No a z toho chlapce, se kterým se znali teda od malička, tak z toho se stává vlastně komunista, nebo on nějakým způsobem, on ví, že protože je ještě chudší než je ta Jade, no tak ona se pak stane herečkou, takže je docela prachatá, že jo, ale on ví, že je chudý a aby ji mohl získat, tak potřebuje mít peníze, takže on se rozhodne, že udělá cokoliv pro to, aby ji mohl získat. A proto si myslí, že právě v té revoluci je ta jeho cesta. No a tady na těch dvou je vlastně ukázaný celý vývoj 20. století v Koreji o právě tom oddělování národů a máte tam i tu milostnou linku, je tam určitý milostný trouhelník, je tam velká tragika osudová, je to skvělý. Mně se to ohromně líbilo, byla jsem nadšená. A určitě tuhle tu knížku můžu jenom doporučit, pokud máte aspoň trošičku vkus jako já. Pak tu mám 2 kratší knížky, které nebudu tak rozkecávat, protože jedna z nich se jmenuje Mezi kořeny od Kateřiny Audové. Je to knížka, která je z nakladatelství Kazda.
A pokud máte rádi jako vizuální knížky, které úplně jako s tím textem nemají až tolik co dočiní, ale ten text tam není to nejdůležitější, takhle jsem to chtěla říct, tak proč ne? Protože Mezi kořeny je kniha, která vznikla jako diplomová práce, ale já si myslím, že jako diplomová práce zaměřená právě na to vizuálno, na tu grafiku, protože diplomovou práci vedla Renáta Fučíková. Takže to už mluví za vše. Je to o tom, co všechno najdete v půdě, co všechno ta půda vlastně potřebuje a co všechno nám ta půda dává, co se týče vlastně jako těch benefitů. Je to hodně o permakultuře, o různých živočiších, kteří tam žijí, ale třeba i o mikorhýze, o symbióze, která panuje mezi stromy a houbami a tak. Takže je to knížka, kterou přečtete za jeden den, úplně v přehledem. Spíše tam budete tak jako pokuchávat, co se týče těch ilustrací, ale je to zajímavé, i když si to vezmete z té textové stránky, že se něco naučíte. Pak tu mám jednu knížku, která je moje absolutní srdcovka. Je to knížka, která je psaná ve verších, je pro děti. Je to vlastně druhá kniha od stejného autora a jmenuje se to Ve třech se to táhne lépe. My jsme vlastně četli minulý rok Bez tebe je mě jen půl, no tak nějak. A tady to je další kniha, zase je to Medvěd, veverčák a tentokrát tam sebou mají i slípku, jako já mám borůvku. Super, krása, doporučuji. 21. března byl den, Světový den poezie a my jsme s knihovnou vlastně dělali takovou akci, která se s poezí zabývala. No a já jsem měla za úkol tedy zpracovat část, která se zabývá dětskou poezí a díky tomu jsem vlastně načetla dvě poetické knížky, které se mi moc líbily a pokračuji v tom dál. Zjistila jsem, že vlastně poezie pro děti je ohromná zábava a tenhle styl poezie mě baví. Přečetla jsem Ochechule z ukulele od Daniely Fischerové. Čau, bubičku. Je to spíš taková jako vtipnější záležitost, nonsensová, nemám o čem víc tady mluvit, je to o zvířátkách, zároveň je to i o takových těch slovních hříčkách. Stejně tak je tomu i u další knížky, která se jmenuje Potkal kočku Dan Kočkonora. Ve chvíli, kdy si to přečtete takhle, tak vám to možná, já jsem si pořád myslela, že se to jmenuje Potkal kočku Dan Kočkodana. A ono se to jmenuje Kočku Dan Kočkonora. A ve chvíli, kdy si tu básničku přečtete, tak pochopíte, proč je to takhle. Super, zase vtipný, tohle je prostě úžasný. Miloš Kratochvíl je perfektní a hned jsem začala vlastně načítat další knížky. No pak se vrhneme na tu druhou kupičku knih, kterou tu mám. Tyjo, to ani nevím, jestli ji unesu. Snad jo. Nepadej. Nechám si to takhle na klínu a budu na klíně, promiň, bluvko, a budu to odebírat. Něco, což není až tak jako pozitivní, i když pozitivním způsobem napsané, je O smrti smrťoucí. To je takováhle kniha opět pro děti z nakladatelství Cesta domů a je to o tom, jak můžete dětem přiblížit to, že každý člověk jednou zemře, ale nejenom člověk zemře, i každý domácí mazlíček a stromy umírají, všechno umírají, všechno umírá. Takže jak vlastně přiblížit dětem smrt a to, že smrt je něčím zcela přirozeným. Takže to bylo takhle. Pak tu mám knihu, kterou jsem měla zase na recenzi a opět jsem ji ještě nesepsala, ale mám tu přečtené. Je to dětská knížka z nakladatelství Argo, jmenuje se to Čarojast. Má to nádhernou přebálku. Já se přiznám, že úplně mě to jako neoslovilo, že bych z toho byla odvařená, ačkoliv tam psali, že to je jako o přírodě, že to okouzlující dobrodružný příběh, o naději, přátelství, o rodinné soudružnosti, nese v sobě i ekologické poselství, jako ano, všechno toho tam bylo, ale úplně to, tam mi tam nějak chybělo. Takže je to o chlapci, který žije opět v sirotčinci. V tom sirotčinci jsou dost jakoby utlačovaní, jsou tam skutečně jako ošklivé podmínky. A ono se mu jednou povede, že uteče s takovými malými mužičky, kteří se myslí, jmenují Diblíci nebo něco takového. Jobci se jmenují, omlouvám se, jmenují se Jobci, ne Diblíci. A ty Jobci se o něj starají a ukazují jim les a jak se má o les starat a tak dále. No a on ten chlapec nakonec chce, aby celý ten siročinec vlastně mohl být zachráněný, aby ty děti, které tam žijí v těch nelidských podmínkách, mohly poznat to, co pozná on. Žije v kouzelném světě, je tam dřevěný jelen. Není to vůbec špatný, si mám tam zablejskala. Tak to byl Čarojas. Další dětská knížka opět, ale tohle si to doporučuji už všem dospělým, obzvlášť těm, kteří se věnují třeba práci s dětma. Je to série Kdysi. Já jsem vlastně minulý měsíc přečetla první díl, tak teď jsem si hodila hned druhý díl a to je potom. Je to o druhé světové válce, ale očima dětí. Konkrétně toho chlapce, který se jmenuje Felix
a má tam sebou dívku, kterou vlastně v prvním díle zachránil. Jak se jmenovala? Zelda. Ona se jmenuje Zelda. A je to vlastně další vývoj jejich příběhu. A musím říct, že tak, jak kdysi mě dostalo, tak potom mě dostalo ještě mnohem víc. A tam jsem u toho konce byla jenom s otevřenou pusou. Je to dokonalý. Těším se na třetí díl. Teď si budu muset dát trošku pauzičku, protože vám to tady ukazuji a hned na tuhle knížku je záznam, proto vlastně točím hned dneska, abych tu knížku mohla odevzdat a mohl si ji půjčit někdo další a já tomu někomu dám náskok a nechám ho, aby přečetl i tu třetí knížku přede mnou, protože ve chvíli, kdy já si to půjčím na začátku dubna, tak až do konce dubna to bude u mě. A tak. Takže, knížka už teď tu máme, tři dospělácké za sebou. Jedno je zase japonské téma, Malíř pomíjivého jeho světa od Kazuo Ishigura. Tohle je kniha od autora, který získal i Nobelovu cenu. Odehrává se to po druhé světové válce, kdy tam máme stárnoucího malíře. On má dvě dcery, jedna z nich je vyvdaná, druhá se chce vyvdat, ale protože právě ten malíř má nějaký škraloup jakoby, z doby druhé světové války, kdy očividně pracoval pro tu špatnou stranu. To je všechno, je to v uvozovkách, jo? Ale očividně pracoval prostě pro režim, který prosazoval právě zbrojení a válčení, tak ona má problémy s tím najít toho správného ženicha, protože nikdo nechce být s těmi, kdo byl poražen. Že? Zrovna v té době je to tak, že všichni oslavují Američany a to, že oni jsou ten národ, který vyhrál a který jim ukázal, že Japonsko se za druhé světové války vlastně nechovalo tím správným způsobem. Ale když se na to podíváte z té druhé stránky, tak v té chvíli, kdy někdo chtěl být vlastenec v té době, tak se musel taky chovat jinak. Takže to je všechno takové jako s tím otazníkem a to se mi na té knižce líbilo moc. Takže Malíř pomíjivého světa. Pak tu mám jedno knižní zklamání. K nám v květnu přijede autorka, která se jmenuje Marie Rejfová, která píše vlastně detektivní příběhy ze současnosti, kdy hlavní představitelka se jmenuje Josefína a ona to tady má pojmenované, že je to něco jako česká slečna Márplová. Mladá, svérázná učitelka. Takže jsem si vzala její první knížku, která je zároveň i mým ležákem, protože ve chvíli, kdy jsem se dozvěděla, že Marie Rejfová je původem ze Žatce, její maminka vlastně k nám chodí do knihovny stále, tak jsem si řekla, měla by si něco přečíst. Koupila jsem si hned dva díly, tak jsem se k tomu dostala až teď, vlastně z popudu toho, že k nám přijede. A vůbec se mi to nelíbilo. Je to podle mě hodně svižná knížka, když si ji vezmete v létě k vodě, tak super. Proč mě šťouráš? Nazdar. Ale jinak vám podle mě nedá absolutně vůbec nic. Je to hodně o dialozích, takže je to právě takové svižné a rychlé. Podle mě je to všechno strašně povrchové. Snaží se to hrát na vtip, který tam jako není. Nebo je takový jako jednoduchý, takový plytký. A já jsem se u toho strašně nudila a pořád jsem čekala, kdy přijde ten případ, když je to detektivka. On tam jako byl, ta mrtvola je tam hned na začátku, ale byla jsem useknutá a vůbec nevím kde. Takže já jsem říkala, že je to tam všechno takové jako rozváčné a že vůbec nevíte, proč se tam co stalo. I když ona by měla být ta slečna Marplová po česku, takže by měla jakoby něco rozlousknout. A místo toho se tam pořád řešily vlastně vztahové záležitosti mezi ním, mezi tou Josefínou a tím vyšetřovatelem, protože oni spolu očividně v minulosti něco měli. No a celé se to tak jako pořád kroutí kolem toho a ona tak jako je kousavá. Některé ty vtipy, dobře, že jsem se jako pousmála, ale prostě není to to, co jsem očekávala a co očekávám všeobecně od detektivky, i když je ze současnosti. Je to spíš taková jako komedie, parodie, nevím. Nelíbilo se mi to a tohle knížka jde určitě pryč a protože kolegyně jí má ráda, tu autorku, tak jsem říkala, že to bude knížka, která poputuje právě ke kolegyni. Pak tu mám teda knihu, která byla mým velkým, velkým recenzním restem, protože já jsem ji zkoušela číst vlastně hned na začátku, co jsem ji dostala, a nějak jsem se do ní nemohla dostat, ale je to recenzák, takže jako se očekává, že tu recenzi odevzdáte. Je to Cena měsíční bohyně od Xiu Lin Tan. A já teda musím přiznat, že toto je knížka, kterou jsem přečetla, dočetla jsem ji teoreticky, mě to potom nějak tak jako bavilo, ale ne úplně tak, abych pokračovala v dalším dílu, i když to má otevřený konec a je jasný, že to bude mít ještě pokračování, které už snad na Slovensku vyšlo,
tak asi v ním nebudu chtít pokračovat, protože je to knížka, kterou jsem četla tím způsobem, že jsem přeskakovala řádky. Těch popisů, ale těch absolutně nudných popisů, tam bylo tolik, že mě to vůbec jako nebavilo, nezajímalo mě to číst. Jde tam teda o dívku, která se narodí jako dcera měsíční bohyně, to byste neřekli, a bájného lukostřelce. Ta měsíční bohyně jí chce vlastně uchránit před hněvem ostatních a tak jí zatají. A takže ona vyrůstá úplně sama na tom měsíci se svojí maminkou a s její chůvou. No a ve chvíli, kdy vlastně ta vládkyně nebes začíná něco jako čuchat, čmuchat, že by se tam něco odehrávalo, co se nemělo odehrát, tak ta matka se rozhodne, že jí schová a vyšle jí z toho měsíce pryč, jenomže oni je pronásledují a tak ona musí zastavit někde na nějaké mezizastávce a tam zůstane, začne tam pracovat na zámku, je tam princ, se kterým se seznámí, ale není jim přáno, on se musí zasnoubit, samozřejmě, že se asi do sebe zamilují, nebo co já vím. Ona se rozhodne, že teda mu nemůže stát v cestě, blá, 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 blá. Takže je to potom taková jako romantická záležitost, odehrává se tam opět netradičně milostný trůhelník. V jednu chvíli jakoby fandíte tomu, ve druhé chvíli zase tamtomu, ten je pořád nerozhodný, ona ví, že miluje tohodle, ale radši by teda tamtoho, protože s ním to bude asi jednodušší. Já jsem čekala, že tam bude mnohem víc jakoby propracovaná ta Čína, protože je to na základě čínské báje, naprosto úchvatné a okouzlující čtení. Tam bych se potom nepodepsala. Počkejte, kde to je? Jo, ona se jmenuje Sinking. Sinking? A já jsem chtěla vidět, jak je to napsáno s tou bájí, ale to je jedno. Prostě je to na základě nějaké čínské mytologie a pro mě tam nebyla moc ta Čína, i když se tam snažili strašně moc, aby se tam jako nějak objevila, tak to mohla být fantazie, která se odehrává úplně absolutně kdekoliv, protože zase to bylo víc jakoby vztahové. Já jsem tam necítila tu atmosféru, tam mi tam hodně chyběl. Takže tahle knížka se mi taky nějak jako extra nezamlouvala. No a pak už tady mám posledních 5 knížek, které jsou všechny dětské. Ty vezmeme trošku rychlejiš, říkala jsem to i na začátku. První je teda komiks, který se jmenuje Vlkochodci. Už je to zpracované i jako film, jako pohádka filmová. Zase je to o nějaké legendě, odehrává se to v Irsku, mám za to. Je to v podstatě o vlkodlacích, akorát, že to nejsou vlkodlaci, ale jsou to vlkochodci. Oni se dokáží proměňovat z vlka na dítě nebo na člověka a jde tam o to, že lidé chtějí vlastně vytlačit zbytky lesa a oni se brání a tak. Není to úplně jako špatné, ta ilustrace se mi líbí moc. Myslím si, že to bude fungovat právě jako ten film, ale úplně zase jako úplně odvařená nejsem. Pak tu mám jednu roztomilost, která se jmenuje Královna a její korgi. Je to o Alžbětě II. A o tom, jak měla vlastně ty svoje korgáčky. Je to podle skutečné události, skutečně ty pejsci, kteří se tam vyskytují, tak ona královna měla, je tam i jejich rodokmen a je to takové miloučké, pupičok. No, je to teda, vlastně se dozvíte něco i o královně a zároveň je to obsah. No a pak tu mám 3 myší záležitosti. Mám tu doktora Myšáka, to jsou knížky, které přečtete za 10 minut, je to spíš o takovém uchovávání si psychického zdraví v myší podobě. Pak tu mám Prázdniny pošťáka Myšáka, to je od Marien, já nevím, jak se čte, já ji říkám Dyby, jo? To je dokonalost, dokonalost. A k tomu ještě Pošťák Myšák doručuje 2. dokonalost. Tyhle 2 doporučuji ohromně pro rodiče s malými dětmi, třeba 2, tady je 3+, vidíte. My jsme začali s Johankou i s Bětuškou docela brzo číst. Je to o tom, že tam máte spoustu detailů, můžete zase spoustu věcí si ukazovat a zároveň tam máte takový roztomilý příběh. Máte tam toho hlavního hrdinu, který je miloučky, což je ten Myšáček. Takže to byly 2 poslední knížky, které jsem vám chtěla ukázat. Já myslím, že zítra, až ponesu knížky do knihovny na vrácení, tak si asi strhnu, protože jak jste viděli, tak polovina z těch knih byla právě z knihovny. Ještě k tomu ponesu ty knížky, které jsem slíbila té kolegyni. Výborně, tak to chcete. No a to bude všechno. Borůvka už tady, koukám, udělala loužičku, takže já na ní pořád takhle jako nenápadně koukám, aby náhodou do ní nešlápla nebo něco. Takže já jdu vytírat. Mějte se moc krásně a uvidíme se zase brzy u dalšího videa. Co vám ještě slíbila a zapomněla jsem na to, je, že jsem vám měla ukázat to bingo. Bingo se jmenovalo Cesta kolem světa. A já mám obrovskou radost, že jsem skoro udělala full house, jak tomu říká Léňa, až na to, že jsem si neveškrtla tady kolonku z budoucnosti, protože
z budoucnosti, já nečtu téměř nic, jako sci-fi nečtu, a jen tak, jako když se to náhodou povede, třeba 451 stupňů Fahrenheita, že jo. Takže já vám budu číst ty kolonky přesně tak, jak jdou takhle pořád, jo, tak a řeknu vám, kterou knížku jsem si k tomu přiřadila. To bude strašně dlouhé video toho. První řádka teda. Český autor, tam jsem šouplá, kdo jinému jámu kopá. Což ani nevím, jestli jsem vlastně řekla, že se to tak jmenovala, ta Marie Reifová, ta, ten první díl Josefíny. Nevadí, teď jsem to dořekla. Druhá kolonka ze současnosti, tam jsem dala Strach a chvění, což byla ta audioknížka o Japonsku. Třetí kolonka je thriller Jádala, omeno detektivka, protože thrillery taky moc nečtu, a zase jsem tam šoupla, kdo jinému jámu kopá. Ještě jsem si řekla, že jedna knížka mi může odškrtnout maximálně dvě políčka, abych zase nebyla takový. Flákač. Ležák, to mi odškrtlo nalezence, nebo obráceně, nalezenec mi odškrtl ležák. Autor muž jsem dala Malíř pomývého světa, to je vlastně ta japonská záležitost. Tím jsem měla první řádek celý splněný. Druhý řádek, romance, cizinka, to je jasný. Audio, to jsem tam mohla dát jakoukoliv tady z těch čtyř, ale dala jsem tam Strach a chvění. Evropský autor, tam jsem nechala Čarojas. Náhodně vylosovaná kniha, tam jsem dala Potkal kočku Dán kočkonora, protože jsem si to nevylosovala, nebo nevybírala jsem si tu knížku sama, ale dostala jsem právě za úkol poezii a náhodně jsem si vzala tuhle, prostě jsem si to takhle jako řekla. Z minulosti tam jsem dala Jako tygr ve sněhu, což je ta korejská věc. Což je, znamená zase druhý řádek celý splněný. Třetí řádek. Autorka žena, Jako tygr ve sněhu, napsala to ženská. Americký autor, tam jsem si dala cizinku. Kniha, tam mohlo být cokoliv, takže jsem dala Mezi kořeny. No, společenskou knížku jsem dala Pět malých prasátek, ačkoliv to mohlo být i něco jiného zase, ale prostě Pět malých prasátek se mi tam hodilo, že se to opakuje jenom dvakrát, protože je to sice detektivka, ale je to hodně i společnosti. Půjčená, zase těch jsem měla bambilion, ale dala jsem tam Potom. Zelená kniha, tam jsem šoupla Vlkochodce. Sci-fi fantasy, to byla Dcera měsíční bohyně. Z budoucnosti nemám. Jo, to jsem zapomněla říct, že třetí řádek hotový, čtvrtý řádek začíná Zelenou knihou. Z budoucnosti teda nic. Kolektiv autorů, to napsal Vlkochodci. Teda takhle, kolektiv autorů se podílel na komiksu Vlkochodci. Poslední kolonka ve čtvrtém řádku je Asijský autor, těch jsem měla taky dost, ale dala jsem tam Malíř pomývého světa. Poslední pátý řádek, kandidát na Unhaul, byl pro mě, taky jich tam mám několik, že jo, taky jsem tam mohla dát hned to, kdo jinému jámu kopá, ale dala jsem tam to Mezi kořeny, protože tu posílám hned dál. Imaginární svět je samozřejmě opět ve Dceři měsíční bohyně, protože to byla vlastně ta fantasy knížka, bestseller, tam jsem šoupla Potom, protože to je skutečně jako něco, co hýbe stále nějakým způsobem dětským prostředím, no to je, no prostě Potom jsem tam dala. Africký lomeno australský autor. Tam jsem si myslela celou dobu, že nebudu mít vůbec nic. A úplnou náhodu, aniž bych to udělala jako se záměrem, abych si to políčko odškrtla, očekávala jsem, že ho nebudu mít, tak jsem přišla na to, že Flanagan, který napsal Hraničářova učně, je Australan, prosím vás, žije v Austrálii. Takže australský. Autor je jasný, Hraničářův učeň 1, který se jmenuje Rozvaliny Gorlanu. No a klasika Pět malých prasátek, což znamená Agatha Christie. Tak, tímto jsem měla splněno své bingo. Konečně jsem vám to i řekla. A skutečně už se s vámi loučím.